Ahoj, mé jméno je Honza Ondruš, jsem redaktorem časopisu Fotbal netradičně a v tomto videu vám představím 7 hráčů, kteří sestřelili svůj bývalý klub. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Ibrovo jméno na seznamu asi není nějak překvapivé. Především proto, že švédská hvězda působila v tolika klubech, že bylo prakticky nemožné, aby proti některému ze svých někdejších klubů neskóroval. A pokud se zdá zrovna o Ibrahimoviče téměř nemožné, aby neskóroval, je výsledek více než zřejmý. Zlatan dal gol proti Juventusu, Barceloně i Interu Milan. A právě jeho gol proti milánskému klubu byl velmi pozoruhodný. Navíc je třeba poukázat na to, že Ibra svůj gol v milánském derby bezostyšně slavil. Španělský útočník napsal v roce 2013 za svého působení v Atletico Madrid velmi zajímavý příběh. Ve stejném roce totiž skoroval proti dvěma klubům, kterým obětoval část své kariéry, a to Sportingu Gijón a Barceloně. Pozoruhodné však je, že i když Villa gol proti Gijónu neslavil, proti katalánskému klubu už si bojaré oslavy nenechal ujít a nechal tím tak na svou hlavu strhnout velkou kritiku. V obou klubech totiž hodně strávil 3 sezóny a nikdo tak nepochyboval o tom, že v případě skórování proti Barce ponechá branku bez oslav. Nestalo se. Pokud se dá o někom říci, že má na svůj bývalý klub doslova spadeno, určitě by se jednalo o 28-letého německého křídelníka. Royce si totiž v 8 zápasech proti Mönchengladbachu připsal 5 gólů a 5 asistencí. A to je prostě statistika, která mluví za vše a nepotřebuje žádný další komentář. O Adebayorově gólu proti Arsenalu a následné oslavě s fanoušky Gunners jste již asi všichni slyšeli a nemá cenu vám jej blíže představovat. Adebayor za tuto oslavu dostal 2zápasový distanc a zcela logickou peněžní pokutu nezveřejněné sumy. Tak či onak šla však po tomto momentu kariéra dnes již 34-letého útočníka razantně dolů, o čem svědčí třeba jeho momentální angažma, kterým je istanbulský Başakşehir, nebo také jeden střelený gol z předešlého působení v dresu Crystal Palace. Za jednu z největších chyb Arsena Wengera za jeho působení na lavice Arsenalu je fanoušky považován přestup nizozemského zabijáka, který se v nejlepších letech z Arsenalu poroučil a posílil klub jednoho z největších rivalů, Manchester United. Důvod byl zcela prostý, Van Persie chtěl vyhrávat trofeje, o kterých se mu v Arsenalu možná snilo, ale nikdy je nezískal. A Wenger zase na jeho transferu solidně profitoval. Jestli si také dodnes myslíte, že prodej Van Persieho byla chyba, jak tomu je u mnoha fanoušků Gunners, dejte like na toto video. Jenže díru v rozpočtu Van Persie udělal ve vzájemném zápase, který svým gólem rozhodl a následně ho bouřlivě oslavil. Tím si u fanoušků Gunners vysloužil téměř doživotní dehonestace a přezdívku had. Ani portugalskou megastar nesmíme v žebříčku opomenout. Vyčel Ronaldo rudým ďáblům pouze jednou, a to v 8. finále Ligy mistrů 2013. Na toto setkání však červená část Manchesteru jen tak nezapomene, neboť v odvetě na Old Trafford využil portugalský útočník za vyrovnaného celkového stavu 2-2 skvělou přihrávku Higuaína a pohodlně dopravil míč do sítě, čímž odmítl prodloužení a poslal rudé ďábly do pekel. Poté, co nebyla horkokrevnému Argentinci v roce 2009 prodloužena smlouva v Manchester United, rozhodl se útočník pomstit svému klubu nejvíce, jak to jen jde, a to přestupem do týmu největšího rivala. A ani tohle mu zřejmě nepřišlo jako dostatečně velká odplata, neboť celou situaci vyšperkoval gólem v derby, kterým ukázal Alexi Fergusonovi, co si myslí o jeho rozhodnutí neprodloužit mu smlouvu. V dresu Citizens nakonec vydržel dokonce o 2 roky déle než v trikotu rudých ďáblů a po následném přestupu do Juventusu tak odjížděl z Anglie adorován jednou částí Manchesteru a nenáviděn druhou, byť tomu před mnoha lety bylo naopak. Hráčů, kteří sestřelili bývalý klub, se dá najít neskutečné množství, ovšem do dnešního videa jsem se rozhodl vybrat jen ty nejzajímavější příběhy. Pokud si vzpomínáte na další, které nemůžete dostat z hlavy, podělte se o něj s námi v komentářích.